Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Při chytání padouchů potřebuje policie nadupané vozy. A dnes se společně podíváme na pět nejrychlejších a nejdražších z nich. Hned na pátém místě je Itálie se svým Lamborghini Gallardo. Dalo by se očekávat, že italská policie bude disponovat vozy Lamborghini, když se zde nachází jejich továrna. Kromě již zmíněného Gallarda Lamborghini darovalo italské policii navíc dva vozy modelu Huracán LP610. Jeden z nich dohlíží na pořádek v ulicích Říma a další můžeme najít v Bologni. Na čtvrtém místě je Velká Británie se svým Lamborghini Murcielago. Britskou policii většinou můžete vidět ve vozech Vauxhall, tedy Opel. Mají ale v rukávu i mnohem silnější kalibry, jako je například Lamborghini Murcielago, Ferrari F612 Scaglietti nebo Lotus Exige. Takovým raketám již stěží ujedete. Na třetím místě je Německo. Naši sousedé jsou svými vozy proslulí. Mají nespočet vozů Audi, Mercedes anebo Porsche, ale mezi nimi vyniká speciálně upravený Mercedes-Benz CLS Brabus S Rocket, který je považován za jedno z nejrychlejších policejních aut na světě. S výkonem 730 koní na okruhu hravě překonal několik modelů Lamborghini, Porsche a další supersporty. Nutno podotknout, že němečtí strážníci mají k dispozici také Chevrolet Corvette C7 anebo Audi R8 GTR. Na druhém místě je Dubaj. Jak je známo, město Dubaj má k dispozici policejní flotilu těch nejluxusnějších supersportů. Ulice hlídají například Bugatti Veyron, Aston Martin 177, Lamborghini Aventador, Ferrari FF anebo BMW i8, kterou mimochodem dostala na testování i policie České republiky. Netrvalo ale dlouho a naši policisté ho zdemolovali. A kdo jiný by měl být na prvním místě než znovu Arabské Emiráty, tentokrát Abu Dhabi. Místní policisté se prohánějí po městě v luxusním hypersportu Lican Hypersport, který dokáže zrychlit z 0 na 100 za pouhých 2,8 vteřiny. A jelikož se jich vyrobilo pouze několik málo kusů, jeho cena je astronomických 3,4 milionů amerických dolarů. A to z něj dělá absolutně nejdražší policejní auto na světě. Jaké nejdražší policejní auto jste viděli vy? Dejte nám vědět dole v komentářích.